Vy už jste to trochu nakousla, vy už jste mluvila o tom, že i nová labouristická vláda v podstatě bude do jisté míry pokračovat ve vyzbrojování Ukrajiny, ačkoliv, jak jste říkala, tak nálady ve společnosti nebo ta očekávání byla možná trochu jiná. Nakolik tedy skutečně naváže současná vláda na tu Sunjakovu politiku jestřábí v podstatě vůči tomu rusko-ukrajinskému konfliktu a nakolik naváže na předchozí britskou politiku, pokud jde o konflikt pásmu Gazy? Na konflikt v pásmu Gazy si myslím, že tam to bude velmi takové, tam oni budou balancovat. Keir Starmer určitě bude stát za Izraelem, na druhou stranu je obklopený prostě ministrem a většinou, kteří jsou pro palestinští, takže já si myslím, že tam to bude takové, že podpora Izraeli bude menší a podpora Palestině možná dokonce se bude zvětšovat. Takže tady u toho mám takový otazník. Tam nevím, jak se to vyvine, jak to Keir Starmer dokáže nějakým způsobem v té straně korigovat, protože tam jsou poměrně jasné názory. Zatímco na rusko-ukrajinský konflikt, tam už je to jiné. Ono v podstatě většina Britů moc ani to nechce v té válce být, ale Keir Starmer a Rishi Sunak měli na to stejný názor. Já si nemyslím, že Keir Starmer by tu válku takhle eskaloval, jako to dělali konzervativci, ale on v tom bude pokračovat a všichni věděli, že on bude pokračovat v téhle politice. Ale a také o to, a já vám vysvětlím jenom, proč to. On vlastně nemá jinou možnost. Já vám vysvětlím, že ještě bych předtím chtěla říct, že Nigel Farage za Reform UK právě byl v rozhovorech samozřejmě tázán před volbami a řekl to, co říká celou dobu a vypustil takzvanou bombshell, co se strašně řešilo. Keir Starmer a Rishi Sunak se na něj kvůli tomu vrhli. On neřekl nic jiného, jenom pouze řekl, že Británie, že konzervativci udělali chybu, že takhle podpořili výrazně Ukrajinu i vojensky, protože on řekl doslova, že Británie vede proxy válku s Ruskem skrz Ukrajinu. V podstatě řekl, že Rusko bylo vyprovokováno Evropskou unií a NATO, což tedy potažno znamená i Británii. A jenom za toto on nevyslovil žádnou podporu nebo souhlas s tím, jakým způsobem Rusko na tuto vyprovokování reagovalo, jo? Protože to už je jako předmětem debaty, že to nemuseli reagovat takovým způsobem. Ale on v podstatě prolomil určitý status quo, který je v Británii podobně samozřejmě jako v Česku, že Rusové jsou agresoři, protože z jeho pohledu Rusové nejsou agresoři, pouze jednají na základě nějakého podnětu. A pak už je věcí diskuze, jestli je to adekvátní, jestli to byla adekvátní reakce nebo ne. Takže on prolomil status quo a třeba o něm se ví, že on by tu válku vlastně už takhle nepodporoval. Ale ještě jenom teda chci říct, proč Keir Starmer vlastně nemá moc na vybranou. Víte, před rokem v červnu, rokem a kousek, Joe Biden, americký prezident, a Rishi Sunak jako premiér podepsali dohodu, jmenuje se nějaká transatlantická dohoda o bezpečnosti, o energetické bezpečnosti. Kdy Američané, to je velmi zvláštní dohoda, kdy Američané se zavázali k obrovským miliardovým investicím do britské energetické bezpečnosti. Amerika to není žádný jako charitativní, jako jen tak vám někdo nedá peníze, že? Takže Britové vlastně dostali obrovskou sumu, samozřejmě týká se to startupu, vytvoření nějakých pracovních míst a i proto vlastně ten speciální minister pro energetiku, aby toto a zero, net zero, nulové emise, aby toto vlastně řešil. Takže ano, Amerika zasponzorovala, investice jsou návratné, takže se jim to možná vrátí, zasponzorovala Británii poměrně velké investice. A v podstatě se víceméně říká, že Britové, ale tím pádem, řekněme to takhle, dokud bude Amerika bojovat ve válce proti Rusku, tak Britové do té doby v tom budou. Jsou podepsány určité smlouvy, ve kterých Keir Starmer prostě musí pokračovat. Ano, jsou vypovědětelné, můžeme se o nich dohadovat, ale jediné, museli by se dohodnout Američani a Britové,
jak pokračovat. Takže podle mě jediná šance, jak skončit tuhle válku, podle mě Keir Starmer nemůže tu válku prostě skončit. Bylo by to, oni by čelili velkým arbitrážím, protože ještě takhle, jak to říkám, tak to zní trošku divně. Britové dostali prostě nějaké peníze od Američanů, které nesouvisí na první pohled s touhle válkou. Ale Američané de facto tak trochu za to očekávají, že Britové budou stát po jejich boku, i kdyby nechtěli, a myslím si, že se tím proplatili i tuhle mstu levici, aby za nimi stála. Já jsem se v tomhle ohledu tenkrát trošičku usmívala nad tím, že jsem říkala, v obdobném čase totiž Jana Černochová, ministryně obrany, domlouvala tu smlouvu se Spojenými státy, kde dala biankošek Američanům v podstatě, aby si 10 let vojensky dělali v uvozovkách, dělali, co chtějí v Česku. A já jsem tenkrát říkala, no když už tu zemi, Britové tu zemi svoji aspoň jakoby prodali za slušnou cenu, když to, mám trošku pocit, že Jana Černochová jí dala zadarmo asi. Když jsem potom viděla, jak čte a koktá anglicky, tak jsem pochopila, že ona asi nepochopila, o čem se mluví. Ale já jsem neslyšela, že by třeba vyjednala nějaké speciální víza pro české občany, alespoň za to, nebo nějaké specifické investice do třeba energetické bezpečnosti v Česku. Ona nevyjednala nic. Ona prostě nás dala zadarmo těm Američanům, takže jsme samozřejmě tím pádem ztratili i ten kredit. Já neříkám, že je dobře, že se Britové nechali uplatit v uvozovkách od Američanů. Teď už jsem teda trošku ve spekulacích na tenkém ledě, ale řekněme, že alespoň pořád je to lepší, než se prodat zadarmo, že? Takže Labour Party bude pokračovat v tomhle, dokud případně nevyhraje Donald Trump a nedomluví se prostě jinak. Já jenom k tomu dodám, že tu smlouvu DCA mezi Spojenými státy a Českou republikou schválil celý český parlament a hlasovali pro ní poslanci všech stran, kromě SPD, pokud si dobře pamatuju. Ale pojďme dál.